Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa po další době. Jak jsem psal dneska na Facebooku, tak mám v hlavě takový téma, který chci rozebrat, vy to stejně vidíte už titulku, tyhle ty tajný intra jsou stejně k ničemu. Takže točím tohle intro a uvidím, jestli se mi to povede ze sebe vymáčknout po cestě, mám dost času na to natočit několik verzí, než to dopadne tak, jak chci, protože... Tak jdem na to, pokus číslo 2, už to začíná. Já jsem to ani nedokončil ten začátek, protože jsem si myslel, že to bude nějaký kontroverzní video nebo něco, ale nebude. Týká se to teda těch třech padlých vojáků a rozhodně začnu tím, že to není nějaký můj hejt a něco, že bych s tím měl nějaký problém, to je přesně naopak. Já respektuji českou armádu, i když teda v jakém je stavu je trošku smutný, jsem pro navyšování výdajů na obranu. Jsem pro spojenecký svazky a jsem i pro tyhle zahraniční mise, i když vnímám jakoby nějaký s tím problém, jaký s tím je, ale já přesně souzním s těma argumentama. Příklad, že za prvý teda zjistíme nějaký spojenecký svazky, za druhý, že tím, že řešíme ty konflikty někde jinde, řešíme nějaký průsery spojenců, to bylo nějaký video, jo, to říkal Cenická svině. Takže tam želíme zase nějaký průsery, ale tím jakoby se ta situace může vyklidnit a nevygenerovat nějaký budoucí problémy, no. I když jakoby ten střední východ je prostě celý takový špatně, tam asi nejsou dobrý řešení. Ale já s tou celou situací mám prostě takový malinkatý problém v tom, jak toho je zase všude plno, jo. Trošku mě to připomnělo moje video o kultu ripování se Stephenem Hawkingem, který teda schytal taky moc kupu dislikeů, i když jsem hned na začátku říkal, že to není nic proti Stephenu Hawkingovi, jo. Ale prostě, jakoby mluvilo se o tom jako úplně fakt extrémně, jo. Já jsem do té doby, než jsem si o tom něco přečet, teďka v Respektu aktuálním, co vyšel včera, tak jsem si o tom nečetl jediný článek. Ale všechno jsem se dozvěděl jenom z titulku, jo, co jsem prostě takhle zahlíd. Tak jsem se přesně dozvěděl, jakoby jak to celý probíhalo, jaký jsou vůči tomu výtky, problémy s tím, jaký byly, jak bude ten obřád, jak budou ty ostatky převezeny, jak se jmenujou ty vojáci, jejich fotky. Jo, tohle všechno jsem prostě zahlídl, aniž bych se něčemu věnoval. Ta úroveň toho, jak to bylo prostě, jak se ta informace šířila, jak byla prostě úplně dojená, jo? Což říkám s ohledem na ty média, který tohle dělají. Jo? Až ty se k tomu pak vrátím. Ale jenom ten rozsah. Jo? Ten rozsah je takový, že vlastně jsem se úplně experimentálně ptal včera ženy, jestli o tom ví, a ona, že jo. Jo, a ona fakt tohle dění vůbec nesleduje, ona neví nic o migrační krizi, neví o, já nevím, sestavování vlády, neví nic o, já nevím, když byl řecký dluh, tyhle věci to vůbec jako nic jí nechytlo o uprchlících a o muslimech a tak, jo. A to byla na Facebooku, já jsem se jí taky na to ptal, jestli v těch skupinách, jestli tam někdo neřeší nějaký uprchlíky, ona říkala co, tak jsem říkal, no tak to máš kliku, jo. Ale o tomhle prostě věděla. A to je, já nevím, no, mně to přijde prostě až moc, že tím jako odpovídá to zase na nějakou poptávku asi lidí, ale ty média to prostě zase přetáčely tak dlouho, já nevím, jestli to k tomu prostě patří, tak mi to někdo řekněte, jestli se to jako sluší to tak jako rozebírat, jestli to nejde jakoby prezentovat nějak vstřícnějc, jestli by to nebylo třeba nějaký úctivější, nebo já nevím, jo. Ale prostě na Českém rozhlasu o tom byly nějaký rozhovory, a všichni se k tomu vyjadřují, Klaus mladší se k tomu vyjadřuje, zase demagog, debilní, když se ho zastáváte, tak si chytněte to, co teďka proved, jo, že prostě už je na úrovni prostě zase dezinformačních webů. No to je jedno. Jo, a prostě je toho prostě šíleně moc, jo, a ještě furt to běží dál, teďka v tom respektuje i rozhovor s Petrem Pavlem, generálem, bývalým asi, který jsem ještě nečetl, tam to taky jakoby nějak rozebírají. Tak prostě mě to k tomu jakoby nějak nesedí. A to říkám mi právě s ohledem, co jsem teda četl v tom Respektu, tak k tomu se dostanu. Kde tam měli anketu teďka, že se ptali vojáků profesionálních, jakoby jestli cítí uznání za tu svoji práci. Jo. A hned první, co tam říkal, který ho tam dali, samozřejmě to vzorek 4 lidí, jo. Tak ten první hned říkal, já nepotřebuji žádný uznání. Já to nedělám jakoby pro všechny lidi, jako pro celou Českou republiku, já to dělám pro svoji rodinu, pro svoje blízký. Jo, za ně vlastně bojuju.
a od nich to uznání mám. A já nepotřebuji nějaký jakoby velký takhle uznání. No a to je, nevím, jestli to je jakoby obvyklý, jo. To spíš tam pak v těch dalších odpovědích říkali, že třeba jo, nebo že ani trochu a že jo. A že spíš si stěžovali na to, že lidi se o nich myslí, že to jsou nějaký žoldáci, že to dělají jenom pro prachy a tak, jo. Že to je prostě jako trápí. A to je problém. No ale že by prostě ty vojáci takhle chtěli nějaký uznání, mě by zajímalo, což si asi nedozvíme, jak třeba se na tohle dívají jakoby ty kolegové, jako ty prostě kámoši, že jo, z toho Afghánistánu. Že to je takhle propíraný, jestli k tomu mají vůbec přístup, tak snad ne, jo, protože prostě to je, já nevím. Proč je to jakoby potřeba, jo, zvlášť, že to je, no, není to ani moc kontroverzní téma, to je právě zajímavý, že se snaží z toho ty alternativci zase vytvořit nějaký kontroverzní téma a někde prohlašovat, že prostě 70% lidí je proti zahraničním misím a tak. To zase byl tenký, jsem někde zahlíd zase na Facebooku. Zase titulek jenom, že někdo, co to bylo za týpka, nevím. Ale že citoval prej nějaký průzkum Mediánu, který ani neexistuje, jo. Takže si lidi prostě takhle vymýšlejí to lži, to už je tak unavný. To ani nevím, co jsem měl říct. Jo, že se snaží s toho nějaký kontroverzní téma, ale prostě furt je to takhle jakoby pomílený. Tak to asi střihneme, 7 minut jsem. Tak a ještě něco k tomu hejtu na ty vojáky a na ty vojenské mise a tak, jo. Je strašně příliš vtipný, jak proti těm misím teda jsou i jeho kamarovci SPD. A přitom vlastně tyhle zahraniční mise slouží i k tomu, aby se uklidňovaly situace někde, kde se generují uprchlíci. A takový to, že by se měly ty situace uprchlický řešit v těch místech, kde vznikají, tak tohle je ten druh a oni jsou proti tomu. A máme si lídat tady ty naše jakoby hranice. Že jsou proti tomu komunisti, tak to není moc divu. To je ten jejich narrativ. A to, že jakoby jsou lidi proti NATO, že to jsou ty útoční války a neobraný. Tak to tady mě právě mrzí to, že zase jenom pak se objeví ty argumenty, které to podporují v tom, že jsou to naši spojenci, že teda ctíme ty spojenecké závazky. Případně, že se řeší tyhle ty konflikty někde na místě, kde se předchází nějakým krizím. Jo. Ale zase to zní jenom jako taková, to je to, co mě vadí, že to zní zase jen taková jako mantra. Takový jen opakování toho, ale nikdo to moc jako hloupěc nevysvětlí. Ono to skončí jenom na tom prostě, jsou to naši vojáci, že jo, který bojují jakoby za nás, tak je pojďme ustít. Což jako jo. Ale je to takový jako prázdný trošku, no. Jakoby, nevím, jestli vůbec takovýhle hodnoty dokážou být nějaký hlubší, ty, co jsou jakoby veřejně sdílený, aby byly prostě takhle sdílitelný celým obyvatelstvem. Asi ne. Takže jo, už to ukončím. Ani to nebude na 10 minut, to je dobře. Takže jo, já s tím ty vojáky a to že teda bojují za nás nebo za tu svoji rodinu, za svý blízký. No i sám bych si dokázal sebe představit liga, no, dobře. Jako v armádě a tak, neměl bych s tím úplně problém. Respektuju ty závazky a tak, ale to také mě sluníčkářovi prostě patří. Ale chtělo by to mít nějaký silný argumenty pro to, aby to přesvědčili ty lidi, kteří lehko skočejí na lep těm kritikům. Tak to asi je tak jaký poslastný. Tak díky za dokoukání. A to je vše. Lajky se na to asi moc dávat nedají, dislajky. Ale to tak učí, asi jo. Tak snad něco uslyšíte. To je jedno. Tak si mějte a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, čau. Protože... A je to, aspoň to bude originální.